chtěl? Jo. Ty sedačky s tím? Jo. Jo, baterka je tam teda původní. No, dobrý, tady. Jo. Baterka je dobrá, tady to vypadá, tady to vypadá, tady. Je! Vypojte si to. To je hezký. To je jak nový. No, ta dvojka, až budete s tím řadit, tak tu dvojku víc v sobě, jako jo. No, ale tak to vy znáte, to není problém. Takže tady není nic, tady to je čistý. To je úplně super. A nádrž máte? Nádrž máte tady. No. Tady máte ventil. Tady je čistý, jo? Aha. Takže tady na to, až budete dělat čalník, ať vám na tom přijde pytel. A nebo my ho dáváme sem. Jo, na hřebně. Každý vlovo. Já ty Němci, co se napárali od toho moře. Tak někomu nadělí to ještě. Ten držák chcete zatím?